Hlíčko, dáme a pánové, moje jméno je Pavel, to už jiní znáte. Dneska, jako už to šestým rokem, můžu říct, že cvičím, takže je to na mě celý vidět. Takže dneska vám ukážu vesměs, jak přes koronu a jak vesměs já i sám vesměs dělám to, co dělám denně. No a jelikož dneska je krásný počasí, tak jsem se rozhodl, že vemu GoPro. Snad mi vydrží, nespadne nebo tak. A jdem se trošku provětrat, dneska je venku hezky, 25 a vlastně vemu vás sebou, řeknu vám, co jak dělat a tak dále a tak dále. Krásně na rozehřívání jsem si řekl, že dáme nějak 2 kiláčky. A to je asi tak jednoduchý, protože to je jediný, tak co já uběhnu. Takže kardio nemám moc veliký, takže zase asi tak. Každopádně shrnu to našeho tématu, takže vy uvidíte vlastně intro a pak uvidíte záběry tady z GoPro. Každopádně pokud poběžím, tak budu doufat, že to GoPro nebude zase tak hrozný. No a vy si zatím užijte ten timelapse. A určitě se uvidíme, až doběhneme na místo určení. Každopádně budu se vám postupně asi ozývat a uvidíme se určitě za chvíli. Or should I blast like I'm a missile? Pistol is fucking hot. Spit on the bottom like drizzle. Piss on these motherfuckers. I got a problem with this, yo. This is about hip hop. You don't see me popping a pistol. It's all about the prop. Soon as you drop in a crystal, 'cause even if you flop, these motherfuckers will miss you. Diss you until you crop and pop back with a fist to release punches that will knock any dispute. You see when I'm talking to you, hockey barking to you. You be bugging, dude. I never put no bark into you. I don't fear you. Will not scare me, no. Have a beer, kick bus, hurry, flow. It's what I'm about. Taking a shot, not giving a fuck. Don't duck, drunk, passing out. You faggots is not gonna put any stop to what I'm about. You drop and have you bow down too. So stop passing out. I will fuck you up. I will chase you down, motherfucker. I don't give a fuck. I'll break you now. What the fuck you want? I will make you proud as I take your fucking life and as I take your crown. I will fuck you up. I will chase you down, motherfucker. I don't give a fuck. I'll break you now. What the fuck you want? I will make you proud as I take your fucking life and as I take your crown. Abusing is my catch. There's an elevation to reach when a patient of mine will teach you that you're just a bitch. You're fucking roaming and blank will soon catch up. This motherfucker is like a camera zoom. Watch out, you're in a field, so try to get as much pot as you can. Got us again, telling you you're fucking cut like a can. Gushing guts in an ambulance, it's that Russian again. Russian that can do it better, don't give that Russian a pen. Come on, you really ready? 'Cause boss, I'm ready. I've been the insult, result, and the cause already. I'm like a dog ready to cross his paws already. You're fucking low to the ground like a Maserati. Master buddy, talk machete, cross a buddy. Toss somebody body into a crossing that many pass. And of course I'm betting they'll see me there so close to the corpse. So close, of course I'm sitting on it. I will fuck you up, I will chase you down. Motherfucker, I don't give a fuck, I'll break you now. What the fuck you want? I will make you proud as I take your fucking life and as I take your crown. I will fuck you up, I will chase you down. Motherfucker, I don't give a fuck, I'll break you now. What the fuck you want? I will make you proud as I take your fucking life and as I take your crown. Yo! I'm taking over me. I'm taking over life. I'm taking over everything that I have deep inside. I'm taking over me. I'm taking over life. I'm taking over everything that I have deep inside. 'Cause I'm fed up, so don't go fuck with me. Fed up, I don't.
to stop me. Fed up, they don't know I'm a bee. Yo, being ambitious and fascinated with life is what gave me fucking issues, and I hated to like, hated to love like a villain. I'm above like a ceiling, but I felt the bottom. Now I gotta chug, it is killing to kill the stress in my brain and chest. Go to sleep as I motherfucking pray for best, pray for less, or maybe pray for more. I'm fed up, I don't wanna be a slave no more to this world full of death, lies, and hate. I'm your creation, put your fucking eyes on me. Look at me, please, believe or not. No. Máme to krásně. Jsme tady a můžu vám říct, Lucky Lucky je i na mě už moc, protože opravdu já nejsem zrovna zastánce toho, že bych mu musel běhat, ale jak si mám vylepšit kardio, když nemám prostě různě. Každopádně, když se podíváme, tak kolem mě je krásná krajina. Tady za mnou je starý JZD, který možná ještě funguje, já nevím. Každopádně já můžu říct za mě, že cvičení hovím a můžu říct, že opravdu cvičeníčko je pro mě ničeníčko. Každopádně mě teď čeká cesta se zpátky 2,5 km, takže jo, úplně se těším. No. A my se určitě uvidíme ve studiu, kde vlastně si probereme další cviky, které je nejlepší dělat. Takže tady opravdu vidíme, já nevím, jestli to ten mobil zastříl, ale tady vzadu, tady je vlastně traktor, který seje na to. Každopádně, jak můžete vidět, opravdu za mnou je krásně. Já se tady chci chvilku rozkínu a jo, něco o mě vypovídá, že já opravdu nesnáším teplo a teplo nesnáší mě, plus cvičení, běhání, věc, co si. Takže asi tak, každopádně vrátíme se do studia, no a pro nás to bude chvilka, to mi to bude půl hodiny. Zase vracet, moc se mi to nechce, ale jasně, můžeme to zkusit tady venku, ale je to tady trošku víc rozježdění, já zkusím ještě tu pánek dál. Každopádně v dnešním dílu vlastně je to takový polodíl našeho tématu, že vlastně budu kecat o tom, jak cvičím, co dělám a tak dále, tak dále. Takže vlastně to asi tak. Sorry za look, neboli za vychr. A jo, prostě, je to super, nedal jsem si blbec, že na telefonu musím to držet rukou. No, každopádně, když se podíváme, tak tady je pšenice a zatím jsou hned chmele. Každopádně vidím tu možná pláce, kdyby jsme mohli rozhodit GoPro a možná by to išlo venku, nejenom tady vevnitř studiu, protože když už jsme jednou venku, tak proč to neudělat rovnou pořádně. Tady si čumím furt na displej, ale tak mně už je to jedno. Jo, prostě tady máme za mnou fakt krásně tady chmelnice. Pokračovat dál, tak jdu až do pšenice. Za mě už je super, za někoho moc ne. Takže vlastně tady bychom mohli, tady ani už není tolik vidět z vesnice. Yeah, let's go! I got it on the block, so see me pump it up, and I don't see no block, so try to top it off, and you can never stop me, no, I got him tough, yeah. No one above me, so try to top me off. I have the sickest fascination with assassination, fast impatient, blasting every human as a gasination. It's just a dose of what you'll get when I test you closer. Roast the best like a pest, resting in a testosterone. Mess your nose up and rip it furthest. Yeah, I'm never nervous. Every service happens, you have weapons in your epidermis. Promise my rhymes is always twisted like a dancing curvus. And I'm on purpose, hot and cold like a fancy thermos. Blanky dermis, this, that it's fun to be a mental twist. Handle this out on my dental, venting on my mentalist. Scandal on the random list, I vandal fundamentalist. A candlelit for those who listen, gentle instrumentalist. When my soul release, you could mimic me, go please. Lyrically, I'm so fat that I'm clinically obese. And gimmicks will hold these tracks, typically in cold beast. I'm breaking a thing and I'm shaking a thing, so let's please go. I got it on the block, so see me pump it up, pump it up.
And I don't see no block, so try to top it off. Top it off. And you can never stop me. No, I got him tough. I got him tough. No one above me. So try to, yo, try yo, to top I'm me like off. Malibu. Your bull is fully multivalable. My words will catapult and cap a bull just like a caliber. Reactor powerful, blasting your cheese. Why don't you caritable? Bully character, calico, passing more trees than caribou. Life is just a riddle in middle, looking for little Italy. Like brittle lady could settle, sucking a fiddle, stuck in committal. If USD tell you no, you better pause, cause these bitches don't wanna fuck you like they're walking through on menopause. When I boss, I'm ill like cancer. I'll have another pill, a deal, another round, sir. A flicker, I'm absurd, and spill the ouncer. Exert on security and kill the bouncer. The more I drink, the more results in me not walking straight like my core is Elton. I just drank a bottle of vodka like Boris Yeltsin. And oh my god, I yeah, think the floor is melting. Go. I got it on the block, so see me bump it up. Bump it up. And I don't see no block, so try to top it off. Top it off. And you can never stop me. No, I got him tough. I got him tough. No one above. A jasně to bylo všechno z našeho vlastně cvičení. Každopádně já můžu jenom co dodat. Vlastně někdo jsme udělali 20 kliků, což je normální. Pak samozřejmě pár set předkopů, zakopů. A vlastně z tady ty cviky pak tam byly samozřejmě prkno. Co tam ještě bylo, jakoby na zkracovačky, bylo tam přenášení váhy, vystupování na překážku, předkopání, zakopání a předkopávání, zakopávání a vlastně takovýhle ty cviky samozřejmě do toho chodit, pět, cokoliv vlastně, no a určitě docením toho, kdybyste jako pokud cvičíte, tak samozřejmě mi můžete napsat, jak vy cvičíte, jaký máte denní režim. Co by bylo ještě dobrý tak nějak zmínit. Takže já vlastně si jenom cvičím a vlastně si jídelníček nemám nějak upravený. A za těch 6 let, co já cvičím, tak jsem zubnul přes 30 kg. A je to opravdu vidět jak v obličeji, tak vlastně i tady na špekách. Jo. Prostě, že opravdu to břicho není takový, jo, že ty prsa jsou menší, takže já můžu říct, že opravdu cvičení je k něčemu dobrý, a když tomu člověk má vůli a dělá to dobře, protože každá bolest ve cvičení je špatná, všechno musíte dělat prostě jen takovou, prostě že vás to tahá, nesmí to do bolesti a vlastně když vás tahá něco jiného, třeba na tom prkně, tak to děláte blbě, máte vlastně stáhnout jen tu pánev a vlastně pak to berou záda a to je právě na ty záda, na bicáky a hlavně na nohy pak. Takže asi tak, každopádně za mě určitě, kdybyste měli cokoliv, tak můžete psát a já už se s vámi rozloučím, takže určitě se budu těšit zase za další rok, kdy to bude 7 let, no a určitě se těšte zase, až to bude 10 let, protože to jo, to připravuju docela dlouho, no a 6. rokem vlastně cvičím. Je to neuvěřitelné, jak to prostě letí, příští rok bude 7 let. Každopádně teď jsem trošku zaspal dobu, protože to bylo. No, koncem, vlastně nezaspal, dobrý, no je to v srpnu, já, když jsem začínal. No, to spal, no, a tak, ne. Prostě zaspal, nezaspal. Cvičení jako cvičení. Já jsem se do toho dostával pomocí apky. Tu vám dám určitě do popisku. Já vám do popisku, co denně dělám. Vlastně to, co jste mohli vidět na videu, tak to denně já dělám, praktikuju. A je to běhání, až jsem si dostal vždycky projít, ono to tomu pomůže. Tím se vlastně zahřeju ty svaly. To je nejlepší prostě na ty svaly, zahřát se. Takže nějaká procházka, menší běh, kus, cokoliv. No a pak už se jenom trošku takhle vyto a pak je ještě nejlepší nakonec se protáhnout, aby nohy nebolely, aby tělo nebolelo, aby to bylo přesně tak, jak vy chcete. Já jsem se jednou neprotáhl a druhý den jsem se ani nezvednul a cítil jsem vlastně sebe fitku asi 2 hodiny.
Jo, takže každopádně to bude všechno k dnesnímu videu. Já doufám, že se vám naše téma líbí. Pokud ano, můžete psát vaše vlastně z témata, jaký byste chtěli třeba vidět. Ať už nějakou tu střelbu, nebo auto, přírodu, vlastně cokoliv. Já budu jedině rád, protože ty témata vymýšlím sám a dochází mi zase malinko nápady. Každopádně určitě se můžete těšit na vlog ze studia. A teď už vlastně to nic není, takže zatím se mějte, no a cvičte krásně a dejte na sebe pozor v těchto horkách. Čau!